nebo na čarodějnici, jak se říká, gumovou, ne gumová čarodějnice, ale gumové kladivo, jo. Už jste někdy koval? Trochu jo, takže to znáte. Jo, to je taková pomyslná kovadlina, do které bouchnete a máte 2 pokusy. No a to nejvyšší skóre se vám počítá. Neodcházejte, protože ten, kdo vyhraje, tak dostane hlavní dar. Takže máme 2 pokusy. To už jsem říkal, možná, říkal jsem to? Máme 2 pokusy a sčítá se nejvyšší bodové ohodnocení. Takže máme první pokus, můžeme jít na to. Vážení přátelé, já bych vás akorát poprosil, protože máme neustále nějaké stížnosti tam od toho stánku, pojďte sem blíž, protože tam ty lidi nemůžou procházet, pak jim tam někdo šlape na červený kobereček. Jinak mně bylo řečeno, a nevím, co je na tom pravdy, že tady se soutěží a tam u nich se dostává pivo. Jo? Takže, když byste měli zájem o nějaké pivo, tak tamhle naproti. No a my můžeme začít soutěžit. Takže jdeme na to. Můžeme pokus číslo 1. Opla! Pozor, podíváme se na skóre. A máme 423 bodů. No, takže pojďme ještě na ten druhý pokus. Vidíme, co nám to ukáže. Opla! No, pořádně jsme do toho praštěli a uvidíme, jestli to bude víc, nebo ano, je to víc, takže máme 536 bodů.